Vyhranský, Kladiva, Uranový, Doly. Jmenuji se Tonda Fantiš, dám 3 břevna a za kartu jsem si vytáhl žongly. Tak. Já mám prostředek. Yes! Ty král. Tak já jsem Milan Švenger, břevna dám 4. Ze 4, to je jasnečka. Ale střelba na slepo, no. To bude oříšek trošku. Takže já jsem Norman Květ, dám 3 břevna a jako bonusový kop mám hlavu. Takže já jsem Honza Rezek, dám samozřejmě 4 břevna a vytáhnu si volej. Máš bod? Hezky. Klidu, ale. Ano! Jo. Hezky. Batman, vole. Já bych to něco rozbíjá. Ne, já jsem tady, já jsem připravu. Ježišmarja. Jsem tě rozhodil? Mhm. Dík! Ty vole, já mám sílu. Já mám sílu. To tu musel dělat dál ještě. Chcel bych mám hodně síly, no. Málo! Je dobrá? Ne. Ty vole, to je zoufalství. Teď tam nejdu. To je dobrý vrcák. Co za nahrávku? To je dobrý vrcák. Už abys viděl? Romane, klobouk. Na penaltu trefíš, tak pojď. Mně přijde, že tohle mám přijde. Počkej, mám se rozvíjat, nebo ne? Jo. Jo, musíš. Jo, rozvíjení, zvápna. Udělej si 3 kroky dozadu, ne? Z půlky se běž to. 3 kroky si udělej. Jo, jo. Ty vole, dobře! Ty vole, dobrý bodílko. Tak pojď. O, oh, to je hodně platný. Yeah. Ty vole, to není možný. Ty jo. Počkej, ještě neodkazy, sleduj naše další video. Thank you.